mikrofonu Jiří Krysl. Jirko, co dneska rozhodlo zápas? Zdalo se, že herně nejste horší, ale asi ta podoba byla v zakončení přece jen trošku úspěšnější. Jak jsi to viděl? Jednoznačně rozhodla produktivita. My jsme podle mě přehrávali, měli jsme víc šancí, ale góly nám tam nepadly. Možná, jak jsem říkal minule, malý důraz před brankou a tohle to byl rozhodující faktor. První třetina nebyla moc povedená, že tam střel bylo dost, ale Poruba v podstatě klasicky z jediné šance dala gól, pak se to zaplí. Vlastně podepsalo se vás nějak negativně to minulé utkání, když jste inkasovali v poslední vteřině? Bylo to nějaká trošku deka na vás po tom minulé prohře v Litoměřicích? Nemyslím si, že by tam byla deka. Náhodou úplně Poruba zahrála stejné utkání, kdy vlastně dostala taky od Litoměřic 3 góly v poslední třetině, ale my jsme začali strašně ustrašeně. Jsme hráli doma a bylo to spíš naopak, že oni na nás vlítli a my jsme nevěděli, co máme hrát. Mně připadlo, každý neplnil si svoje úkoly a tím to bylo takové rozhádané a proto ta první třetina vypadala takhle. Co bude třeba ve vaší hře změnit, abyste ve středu v dalším utkání na Vsetíně už měli úspěšnější výsledek? Jak to ty vidíš? Já bych začal jednoduše. Všechny věci musíme zjednodušit, protože si myslím, že děláme věci některé komplikovaně a chceme vlastně, já nevím, když to řeknu, že jsou to góly do prázdné branky dávat všechno. My musíme všechno zjednodušit, jak rozhrávku od beku, tak přechod před střední pásmou, tak více střel jednoduše a žádné mašlování tam před brankou a zdlouhavá rozhrávka. Povedl se ti první gól tady ve Fritku v soutěžním utkání, bude to něco stát, do kasy bude muset něco přispět, nebo jak to máte tady? Určitě, myslím si, že pokladník Lukáš Daneček za mnou přijde a napíše mi tam nějaké penále. Jako tvoje první sezona tady ve Fritku Místku, jaké to je být vlastně v obraně, kde máš kolem sebe víceméně mladé kluky, spolu s Dušanem Ževincem, možná Lukáš Kovář ještě zkušenější, ale jinak fakt mladí kluci, jaké to je tady dirigovat obranu? Tak v Havířově taky byla mladá obrana celkem, takže mě to vůbec nevadí a se cítím stejně mladě jako oni a nemám s tím vůbec žádný problém. Díky za rozhovor, hodně štěstí. Jen tak, děkuji.